Ahoj, vítám vás u dnešního videa, tentokrát za 38. týden těhotenství. V pondělí jsem jela do Rakovníka na první těhotenskou poradnu do porodnice. Tam jsem vlastně, moment, si přesednu jenom. Tam jsem přijela, sestřička už u mě věděla, protože jsem byla objednaná. Vzala se mě vlastně dovnitř. Natočila mi monitor asi na 20 minut a bylo zajímavé, že asi 2 minuty předtím se malá probrala a na tom monitoru byla neskutečně akční. Měli jsme i jakoby vysoký ty ozvy. Takže nás potom sestra poslala na ultrazvuk, který je úplně jako zcela běžnej. A já jsem se jí ptala, jestli je to jako nutný, a ona, že to samozřejmě nutný není, není to povinný nic, že to ty doktoři prostě dělají, jako aby věděli, jak to mým je velký a tak. Takže jsem to konzultovala ještě se svojí porodní asistentkou po telefonu a ta říkala, že to záleží samozřejmě na mě, ale že ty doktoři to prostě jako chtějí a že jim jako můžu maximálně říct, že to jako zkrátějí. Takže nás poslali na ten ultrazvuk. A tam jsme přišli a byl tam pan primář a ještě nějaká slečna s ním. Já jsem teda předpokládala, že to je sestra. Nicméně, když jsem ulehla na to lehátko, kde se ten ultrazvuk jako dělal, tak vzala vlastně ten ultrazvuk do ruky a mě hnedka v zápětí došlo, že to je nějaká asi medička, která se učí. No a tak mi začala projíždět to bříško a teď vlastně ten pan primář, pan doktor jí vlastně říkal, co kde, jak to, jak na tom mimču je, řekl jí, ať najde páteř u miminka, ono se jí to dost dlouhou dobu jako nedařilo. A já jsem hrozně nerada takové jako potížisté, ale já jelikož na ten ultrazvuk mám takový prostě svůj jako názor a nechci prostě tedy vždycky se snažím co nejkratší dobu, tak jsem už to prostě po těch 4 minutách fakt jako nevydržela. A poprosila jsem pana doktora, jako jestli to nemůže fakt jako nějak zkrátit. Tak on teda poslal slečnu jako a sednul si k tomu on a vlastně za minutu měl hotovo. Řekl, jo, dobrý, hlavičku dolů váží asi 2800 gramů a že je všechno v pořádku. Tak. Já jsem se obum pak hrozně omlouvala, protože já jsem fakt blbej předmět na zkoumání tady v tom. A hlavně si tak trošku myslím, že se mě nejdřív měl jako zeptat, jestli s tím budu souhlasit, jako s tím, že mě bude vyšetřovat jakoby medic, jo, takže to, ale to jako mě to nevadilo, já jsem ráda, že mi vyhověli v podstatě bez řečí s tím, že ten ultrazvuk urychlili. Potom jsem ještě měla mít teda zkusku s porodní asistentkou, tenhle ten je akorát to úplně nevyšlo, protože ona nejdřív byla nemocná a když jsem to měla jít v pátek, tak byla zrovna u porodu, takže tenhle týden to neklaplo. A co se týče mě, tak fakt to začíná být jako náročný. Nevyspím se vůbec, nějaký přetočení z boku na bok, úplně hrozný problém. A vlastně dneska je neděle, včera byla sobota a já jsem se nějak jako, koukali s přítelem na telku, já jsem se pak zvedla, že se jdeme oblíkat, že pojedeme na oběd. A já jsem se zvedla a najednou prostě ze mě vyšla nějaká tekutina. A já říkám, no, ale jako fakt jako docela dost. A tak jsem přítelovi říkala, že je možný, že mi praskla voda. Zkontrolovala jsem se jako na záchodě, jako nic, nebylo to jako nějak cítit, žádný prostě, žádná barva, nic. Normálně jsem se jako došla na záchod, jako na malou a vzala jsem si pak vložku, abych když tak věděla, jako jestli mi něco odtejká nebo ne. A ještě jsem volala právě porodní asistenci, jako co s tím, a ona říkala, že samozřejmě to může být a že ať si teda vemu porodnickou vložku a že když tak si můžu zajet tady u nás do porodnice, do Mostu, jenom aby mi udělali ten test, aby zjistili, jestli to je ta plodová voda nebo není. Takže my jsme odjeli do restaurace se normálně najíst a já jsem to pak nějak pozorovala a nic jsem tam jako nenašla, takže asi to byl planý poplach a hlavně jsem ráda, že se to neuskutečnilo včera, protože byla úplně hrozná ledovka a
hrozná ledovka a strašná mlha, takže jako my bychom do té porodnice jeli hodinu a půl, jako, takže jsem ráda docela, že to neklaplo. No a říkám, už tam pak nic nebylo, takže jako asi spíš se ví jako varianta, že mě malá se tam nějak zmáčkla a prostě jsem si učurla, když se tak musím říct. Takže tohle byl můj týden, no, jako je to fakt náročný a už to přestává být sranda. Já vám teď ukážu, jak jsme to uspořádali teď tady v ložnici, protože jsem tady dneska trošku stěhovala. Takže vám ukážu tohle a v dalších záběrech se můžete mrknout na to, jak jsem dělala perníčky a jaký jsme dneska měli první advent. Tak pojďme na to. Já jsem vám chtěla ještě ukázat, jak jsme to teda uspořádali v té ložnici, aby jsme se tady nějak jako vešli. Takže vlastně tady ten kout zůstal stejně. Je tady takhle ten televizní stůl, který pak půjde do dětského pokoje a zatím tam mám poskládaný takhle věci. Přebalovací komoda, to jste taky viděli, kočár jste taky viděli a nejoblíbenější obyvatel kočáru momentálně je naše sesínka. Ta v něm leží moc ráda a naštěstí neleze vůbec dovnitř, leží vždycky jenom tady na té slídě. Ale prostě to je úplně její největší, nejoblíbenější pelíšek. Tady takhle máme teď teda bordel, protože měním zrovna polštáře, jinak tady bude takhle vystavená skříň tady v tom dekoru takhle. A tahle sedačka půjde pak do dětského pokoje. No a aby jsme se tady tak nějak vešli, tak jsme to vyřešili takhle, že jsme vlastně otočili tu postel. A je čilem teda u okna. A noční stolky jsem dala takhle k sobě a vlastně já budu ležet tady na té straně a tam malinká má vlastně takhle tu postýlku připravenou. Tady můžete vidět, už mám připravený monitor dechu, který funguje úplně parádně. Vám to vlastně můžu ukázat. Já bych nemusela nazvedávat na madraci, tak vlastně pod tou madrací je takováhle podložka, která snímá vlastně ten dech. A pro větší dítě jsou právě pak dvě, miminku stačí jedna. No a jdem to otestovat. Ukážu, jak to funguje. Tak, tady takhle, jak mám ten senzor, tak ten se normálně takhle zapne klasicky. Já tam takhle položím ruku, ono to vlastně snímá i ten můj tep a když to snímá, tak ta kontrolka bliká modře. A vlastně, když tu ruku sundám, tak za chvilku by se mělo ozvat cvakání a po cvakání se spustí alarm. Tak uvidíme, jak dlouho to bude trvat. A někdy se samozřejmě alarm spustí rovnou. Že to ani nezačne cvakat a... A jako teďkon. Takže se spustí rovnou. A to se normálně takhle potom vypne. Takže funguje to úplně parádně a vlastně ta podložka je takhle pod madrací úplně na roštu, takže to funguje fakt parádně.
teda chtěla natočit, že zdobení perníčku, ale já je ještě nemám nazdobený a bude zdobit asi až zítra, jako v pondělí. Takže vám z toho něco natočím a uvidíme, jestli teda vyjde nějaký potom další vlog. No, už jsme v očekávací fázi, takže to samozřejmě může stát každým dnem. A už se fakt těším, až malá bude venku, protože je to fakt náročný už. Ale to ne, že bych si chtěla jako stěžovat, já vím, že to k tomu patří, ale prostě už spíš se těším, až tady s náma takhle bude hajat a máma bude moct začít potom po nějaký chvíli se sportovat, no, protože mi to hrozně chybí. Jsem taková jako rozkydla a už mě to začíná docela štvát, no. Jo, já si myslím, že ten vlog bude i tak dost dlouhý dneska, pro dnešek by to stačilo. Já se na vás těším u dalšího videa. Doufám, že se ještě uvidíme. A když ne, tak vám natočím určitě nějaký vlog z porodnice. Mějte se krásně a za týden ahoj.